V daném místě je zúžení, kdy z dvou pruhů vzniká jeden, přičemž levý končí. Zde by mělo nastávat pravidlo zipu, který ale řidiči špatně respektují nebo špatně chápou. Lze si zase laicky vysvětlit, kdy ten zip nastává a kdy nikoliv. Pokud se jedná o dvě souvislé kolony vozidel, které na konci končí, tak pak by mělo nastat pravidlo zipu, kdy řidič v pravém pruhu umožní s tím vozidlům z levého pruhu střídavě najíždět, takže mělo by fungovat opravdu zipování střídavě jeden vozidlo z levého, druhé z pravého pruhu. Ale pozor na to, ne vždy se jedná o pravidlo zipu a vynucovat to nemůžeme. Když například pojede v pravém pruhu celá řada vozidel a v levém si přijede jedno jediné vozidlo, nejedná se o souvislou kolonu, znamená, toto vozidlo nemá právo svinucovat systém pouštění do pravého pruhu. Pak bývá problém, že řidiči často toto se nerespektují a že začínají se toho pravého pruhu řadit zbytečně brzo, tím pádem nevyužijí celou tuto kapacitu ulice a začínají například někde u odbočky k malému Tescu se řadit doprava a tím ten levý pruh jakoby zavřou pro ostatní vozidla. Takže to je další extrém, kdy řidiči nedojedou až do konce a nevyužijí ten celý manévr na řazení do pruhu.